Aleš Březina, muzikolog a skladatel. Je ředitelem Institutu Bohuslava Martinů v Praze. Výsledkem jeho grantu je reprezentativní 9svazkové souborné vydání díla Bohuslava Martinů. Souborné kritické vydání díla Bohuslava Martinů si klade za cíl představit ucelený soubor všech více než 400 děl Bohuslava Martinů ve vědeckých kritických edicích veřejnosti v češtině a v angličtině. Bohuslav Martinů je klasikem české a světové hudby 20. století. Žil v letech 1890 až 1959. Je to autor, který byl za svého života celosvětově proslulý. Poté v 60. 70. letech ta sláva i v důsledku politické situace trochu vyhasla a my po změnách roku 1989 máme konečně možnost se tomuto úžasnému skladateli, který žil v Čechách, ve Francii, v Americe a zemřel ve Švýcarsku, důkladně věnovat a pátrat po všech jeho skladbách na všech kontinentech. Pro mě Martinů je vlastně celoživotní souputník. Že? Už jako chlapec, vlastně, jako zpěvák v Kinově sboru jsem se účastnil premiéry v Studánek. V rámci projektu se podařilo vypátrat a veřejně zpřístupnit řadu pramenů k dílu Bohuslava Martinů. Jak ale říká Aleš Březina, souborné vydání je výsledkem práce celého týmu. Druhá fáze, která probíhá paralelně, je heuristická, to znamená najít všechny prameny, které k těm konkrétním dílům potřebujeme. Tady máme příklad třeba komorní opery jednoaktovky Ariadna. U Ariadny je to situace, řekněme, poměrně jednoduchá, protože Martinů napsal partituru, poté vyhotovil klavírní výtah, s obou udělal reprodukce, do kterých ale už nezasahoval, vytvořil ještě separátní libreto a tisk vyšel až po jeho smrti. Takže ten tisk už pro to vydání není relevantní. Co je ale zajímavé je, že se samozřejmě liší ta partitura od toho klavírního výtahu nejenom orchestrem versus klavír, ale i ta zpěvní linka, že někde Martinů napsal třeba EHEH, někde napsal EAEH a vy se musíte rozhodovat na základě komparace těch pramenů a na základě detailní znalosti toho díla se musíte rozhodovat, která z těch variant je správná, respektive musíte si určit, který pramen je hlavní a potom dodržovat verzi hlavního pramene a tu variantní verzi uvést buď pod čarou, anebo v různočtení. Díky projektu se podařilo objevit desítky ztracených skladeb, jednu zapomenutou operu, balet, klavírní skladby a další kompozice. Píseň Ztracený střevíček z cyklu 4 písní na slova české lidové poezie v podání Magdaleny Kožené a Karla Košárka je jednou z řady z neznámých nebo zcela ztracených skladeb Bohuslava Martinů, které se v průběhu řešení projektu podařilo najít. Tuto konkrétně v jižní Francii, kde je Martinů v roce 1940 věnoval osobě, která mu pomáhala s útěkem a emigrací do Spojených států. Vůbec prvním vydaným svazkem souborného kritického vydání byl epos o Gilgamešovi, vlevo česky, vpravo anglicky. Jehož hlavním nálezem byl nález zcela neznámých scénických poznámek Bohuslava Martinů, jeho představy, jak má vlastně vypadat to provedení díla. Zcela zásadní pro poznání, jak skladby Bohuslava Martinů vznikaly, byla jeho korespondence. V autentické podobě se tak podařilo zpřístupnit takřka 900 dopisů. Velmi známá kantáta Otvírání Studánek, kterou Bohuslav Martinů napsal na texty Miloslava Bureše. Součástí našeho projektu je také edice korespondence dopisů Martinů Bureš a v jednom dopise z 21. srpna 55 skladatel píše básníkovi: co se týče studánek, opravte vše, co potřebujete a doplňte do definitivní partitury. Z toho je zřejmé, že pro Martinu nebylo podstatné, co Bureš udělá, jakým způsobem do toho zasáhne, co rozšíří, co zkrátí. A to přesto, že ještě v nějakém předchozím dopise, když poprvé mu nadšeně sděluje, že jeho básně zhudební, tak, že tam dělá mnoho úprav.
Iniciátorem a hlavním finančním garantem souborného vydání je nadace Bohuslava Martinů v Praze a vydavatelem svazků je renomované světové nakladatelství Berenreiter. A projekt pokračuje dál. Kompletní dílo Bohuslava Martinů bude čítat 106 svazků. Takže tempem nějakých dvou svazků ročně je to projekt, který bude trvat ještě téměř 50 let.